Ahoj všichni, je úterý ráno a já vás vítám u nového videa. Právě vyrážím do školy a vůbec se mi nechtělo vstávat, je docela brzo. A máme hnedka první přednášku prezentaci s holkama, takže jsem zvědavá, držte nám palce. Asi to nebude žádná úplně hrůza, má to trvat asi jenom 5 až 10 minut, takže v pohodě. Ale prostě se mi dneska vůbec nechtělo vylézat z postele. Zatím moje snídaně. Takhle, když jdu brzo do školy, tak nic jiného, vůbec se nesnažím stihnout. Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska je úterý ráno, což pro mě oficiálně znamená, že je začátek vlogmas. Já jsem z toho ještě úplně nadšená, těším se na každý den, těším se, že si to společně užijeme a že tenhle měsíc bude fajn. Určitě se běžte podívat na náš blog, jestli jste tam ještě neviděli adventní kalendář, protože tam pro vás máme každý den soutěž a myslím si, že by vás to mohlo bavit. Takže jestli jste to ještě neviděli, tak se tam běžte podívat. No a já jsem před chvilkou vstala, akorát jsem si umyla hlavu, proto jsem možná ještě tak rozcuchaná. A teďka mám hlad, takže si jdu udělat snídaní. Nejdřív si udělám čaj a dneska mám tenhle. Já jsem ho objednávala z Belarus společně, když jsem objednávala ty typy na vánoční dárky a dárky pro vás, protože na první pohled mě zaujalo jeho balení, ale mám ráda lesní plody. Takže proto jsem si vybrala tenhle Winter Berries Tea a je úplně skvělý, už jsem ho měla, takže si ho dám i dneska. Moje oblíbená snídaně, míchaný vajíčka a otoustovala jsem si housku, ale trochu jsem ji připálila, takže to není úplně ta oblíbená část a došla mi lučina. Ale ty vajíčka jsou to podstatný. A čajík a mám tady svůj nejoblíbenější hrneček z Anglie. Kdo jste koukali na moje vlogy z Anglie, když jsem byla na Erasmu, tak mi můžete napsat do komentářů, jestli si pamatujete tenhle úžasný hrneček. A já si asi jdu pustit nějaký vlog. A ještě než si pustím nějaký vlog, tak jsem vám chtěla ukázat, jak vypadá ten náš adventní kalendář. Tak dneska je prvního, takže bych si klikla tady na jedničku a dostanu se na soutěž. Tady potom o té soutěži najdete úplně všechno. A dneska nefunguje žádný další odkaz, ale zítra, vlastně dneska, když už vy na to koukáte, tak si můžete najít dvojku a kliknout si na dvojku. No a já se jdu najíst a k tomu si pustím vlog Kačí ze Smooth Cooking. Tak jsem se nasnídala a teďka už tady mám připravený svůj adventní kalendář, tak se jdeme podívat, co je v jedničce. Já už asi 14 dní na ten kalendář koukám a těším se, až se budu moct podívat. Mysli do kapsy lesní mix. Ten už jsem měla a je úplně super. Takže to se těším, to si dám asi dneska k svačině. A já jsem akorát zase dorazila domů, mezi tím jsem vůbec nic nenatočila, ale byli jsme vlastně s Nikčou na schůzce přes oběd. No a teďka jdu ještě dělat nějaké věci do školy a za chvilku, asi za hoďku a půl, půjdu do fitka. K svačině jsem si ještě oloupala pomeranč a asi dojde i na mysli do kapsy, který pravděpodobně sním jen tak. Tak abych vás zase uvedla do obrazu, tak jsem teďka byla ve škole, potom jsme měli s Luzkou schůzku ještě během oběda, takže jsem si dala oběd a teďka vyrážím ještě do kavárny si sednout a vyřizovat nějak maily, udělat ještě něco pro vánoční soutěž, protože mám ještě 2 hodinky, než budu mít další přednášku ve škole. Zrovna jsem tady natáčela vlog a potkala jsem tady holky. Ahoj! Ahoj. Akorát jsem dodělala úkol z angličtiny a jdu se připravit do fitka. Teďka jsem vlastně asi 14 dní vůbec necvičila, protože na to prostě nebyl čas. Takže se už těším se na Terku, svoji osobní trenérku a prostě těším se, že si pořádně zacvičím. Já jsem akorát dorazila z fitka, mám hlad a taky nejlepší maminku, kterou byste určitě měli sledovat na Instagramu, protože tam je jako E pod tříčko Eva. Už se tady směje, ale stačilo říct, že mám hlad a mamka už vymyslela skvělý recept z květáku, takže vám ho asi rovnou ukážem a ještě se u toho koukáme na prostřenou. Omijete, ne ty to říkají. Mamka vám řekne recept, ne. Tak co je první krok? Koupíte si květák. Ano, a potom? Potom si připravíte porci. Ne, já to nechci být. Připravíte si porci, kterou sníte. Ano, tohle myslíš, že sním? Já myslím, že hravě, nebo ti pomůžu. A potom si to umyjete a jdeme ho nasekat v sekači, mixéru nějakým prostě. Pší.
Dejte si tam toho mít, prosím vás, jo. Vy jste neměli úplně prášek. Takže po menších kouskách, ne, to tam dá celý květák najednou. Jako my. A pak se to dole udělalo na úplně jiný zrníčka, nahoře to bylo celý. Jaký je další krok? Vezmete si olivový olej. Nalejete přiměřeně. Mhm. Necháte to chvíli rozehřet. Dáme květák. Já ho mám i tady ještě. Máme si vařečku. Trošku to osmažíte. No, teďka bych tam vzala kari. A zase my máme rádi kari, takže... A tohle je recept na květákový kari. Ano. Protože to jsme asi ještě neřekli. To jsme asi neřekli. Jo. Kukuřice. Přiměřeně. Já mám ráda kukuřici, takže klidně víc. Hrášek. Ať je tam něco zeleného. Někdy tam přidávám třeba čerstvý špenát. On tam tak zvadne. Ale ten já nemusím, takže... Ale jo, ten je tam dobrý. Aby to bylo ještě lepší, tak si tam dáme vajíčka. Uh-huh. Tak. Uděláme si tady místečko, jak oči, jedno, šups, a druhý. Tak, ještě si skočím pro sůl a pro pepř, nějak mi to tady zmizelo. Tak ještě to celé trošku můžeme posolit a opepřit. Jak to vypadá? Už to brzo bude. Teď nastane nejhorší část. Opatrně to vyndat na talíř. Tak. Důležitý je vyndat vajíčko. No vidět. Takže vyndám ještě i to druhé. Tak. No a teďka si to ozdobíme. Květákové kari na stole, děkuju, mami. Není a dobrou chuť. Dobrou chuť. Je to rychlý a výborný jídlo. Zabralo nám to, řekla bych, tak 10 minut. Já to musím ochutnat, je to výborný. Povedlo se nám to? Dobrý, mám ráda. Tak my se jdeme najíst a kouknout se na zprávy. A já už jsem najedená, bylo to úplně výborný, tak doufám, že si tenhle recept taky vyzkoušíte, jestli jo, tak nám klidně napište do komentářů, nebo nám pak pošlete fotku, můžete tam označit naší mamku, aby to taky viděla. No a já teďka už se půjdu akorát vysprchovat, půjdu vyřizovat e-maily a dodělat tenhle vlog. Takže to je všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se zase u dalšího. Ahoj! Celý advent držíme Vlogmas, což znamená, že přidáváme video každý den na náš kanál a zároveň na našem blogu probíhá velká vánoční soutěž, tak se běž podívat, co tam je dneska. Uvidíme se tam. Ahoj! Ahoj.